Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Od mikrofonu vás srdečně zdraví Iveta Richtaříková. No a mám pro vás nachystanou opět velkou porci článků, které sice nebudou o příjemných věcech, nicméně jsou o realitě našeho současného života. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Začneme naproti proudu článkem, který vyšel včera pod titulkem Afghánistán. Raději Rusko než NATO. Za Sovětů prý bylo líp. Drogový kartel už se zajídá. Je Talibán legitimním národně osvobozeneckým hnutím? Každým dnem posiluje a chce jednat v Moskvě o budoucnosti. Izrael Shamir hodnotí současnou situaci v třaskavém Afghánistánu a vkládá jisté naděje do nadcházející konference v Moskvě za účasti všech významných frakcí země. Talibán, afgánské odbojové hnutí, společně s vládou z Kábulu a dalšími afgánskými silami se sejdou 4. září v Moskvě. Tato historická událost již byla potvrzena ministerstvem zahraničí Ruské federace. Tím se Rusko rozhodlo pomoci Afgáncům dohodnout se a ukončit dlouholetou válku. Je to promyšlený krok a v mnoha ohledech se zde opakuje ruská strategie uplatňovaná v Sýrii a Libyi. Podtitulek Odboje proti terorismu k 3. Uběhlo již 16 let od doby, kdy byl Afghánistán obsazen Američany. Tehdy byla jiná doba. Rusko bylo slabé a jeho vedení stále věřilo dobrým úmyslům Washingtonu. Moskva schválila americkou odvetu za 11. září roku 2001, poskytla své území pro transport amerických vojsk a techniky a pomohla vyjednat podmínky se silami na severu Afghánistánu. Talibán byl v Ruské federaci prohlášen za teroristickou organizaci. Bohužel léta ukázala, že ruská pomoc byla založena na nesprávných předpokladech. Američané lhali. Nepřišli pomoci Afgáncům uspořádat poměry v zemi a následně stáhnout své jednotky, jak slibovali. Usadili se tam a opevnili. Afghánistán se pod americkou okupací změnil na světovou továrnu na výrobu narkotik a letectvo zemí NATO se stalo největším světovým přepravcem heroinu a balíků s dolarovými bankovkami. Pokud před americkou okupací v Afghánistánu produkce narkotik trvale klesala a samotný Talibán bojoval s tímto morem nejpřísnějšími metodami, pak za okupace Američané bojovali proti Talibánu a hýčkali si narkobarony. A samotný Talibán nejprve v tomto hnutí v uvozovkách islámských studentů viděli reakční sílu podporující terorismus a zabraňující rozvoji Afghánistánu. Ale v průběhu let se ukázalo, že Talibán je v některých ohledech národním hnutím vedoucím nekompromisní boj za osvobození své země od cizích vlivů. Vláda dosazená v Kábulu se nemohla stát výrazem vůle afgánského lidu. Příliš těsně byla spojená s Američany. Nicméně Rusko nehodlá zasahovat do vnitřních věcí Afghánistánu, ať se Afgánci domluví sami mezi sebou. Podtitulek Rusko se vrací. Rusko má v této zemi silné postavení. Afgánský národ si pamatuje na dobu ruské přítomnosti a většina lidí je dle některých podání přesvědčena, že lepší časy afgánský lid nepamatuje.
Připomeňme, že USA a Saúdská Arábie utratili v Afghánistánu obrovské prostředky. Zahnali sem bojovníky Usámy bin Ládina a způsobili značné škody ekonomice země. Rusko v časech před touto spojeneckou agresí procházelo dny Gorbačovovy pěrestrojky, kálo se za svou přítomnost v Afghánistánu a poté odtud kompletně stáhlo své jednotky, aby nechalo vše běžet samospádem. Nyní může setkání v Moskvě dát nový impuls a možná pomůže různým silám v Afghánistánu dohodnout se mezi sebou. Tedy možná je to nemístné, ale v některých rysech a bodech je ta situace v Afghánistánu vlastně podobná té u nás. Samozřejmě a naštěstí tady nepěstujeme heroin a nedějí se zde určité věci, ale na druhou stranu ten vzorec je skutečně už tak ohraný, ale stále se hraje a zřejmě bude i dál hrát. Přítomnost Američanů kdekoliv znamená rozvrácení země, ožebračení té země. No a víme to sami, že dnes máme vládu loutkovou a ekonomiku, byť se neustále všichni bijí v prsa, jak je skvělá, tak je de facto v troskách, protože nám tady nepatří vůbec, ale vůbec nic. Pokračujeme ve čtení pod titulek Domácí ofenzíva. Talibán dal jasně najevo, že nechce už žádné příměří, žádné koalice, pokud to nepovede k rychlému odchodu cizích vojsk. Dosud Talibán odmítal vůbec zahájit nějaká jednání s Kábulem s odůvodněním, že jde o americké loutky a že bude vyjednávat pouze s Američany, s jejich pány. A nyní, když Talibán a Kábul dohodli krátkodobé příměří po dobu svátku obětování, Talibán odmítl prodloužit příměří na několik měsíců. Takové příměří by prospělo pouze okupantům, prohlásili jeho vůdci. Příměří dle nich bude, až Američané odejdou a Afghánistán se stane svobodným. V současné době Talibán operuje úplně všude. Dobývá mnohde celé provincie. Jeho bojovníci právě zadrželi tři autobusy s cestujícími, mezi nimiž byli příslušníci bezpečnostních složek z Kábulu. Civilní cestující byli propuštěni, podle verze Talibánu, nebo osvobozeni bojem, podle Kábulu, a ozbrojenci zůstali v zajetí Talibánu. Podtitulek Yankee Go Home. V této složité době umožní moskevská konference znepřáteleným stranám, aby se setkali a diskutovali, případně se domluvili za pomoci ruských prostředníků. V USA existují síly připravené k odvolání vojsk. Pouze prezident Trump se společně s nimi k takovému kroku neodhodlal. CIA, co by hlavní příjemce výhod z okupace Afghánistánu a produkce drog, je i bez něho vůči Trumpovi nepřátelská. Ale i v Kábulu bezesporu existují vlastenecké elementy. Afgánci přivykli rozbrojům a jsou schopni jednat mezi sebou. Řady Talibánu se v průběhu let rozrostly. Staří mudžahedíni odešli na odpočinek nebo zemřeli a noví docházejí uznání, mimo jiné i vzhledem k boji Talibánu s ISIL. Úloha ruské diplomacie nebude snadná, ale proveditelná ano, kdyby jen proto, že její cíle jsou ohraničené. Rusko nechce rozhodovat za Afgánce, kdo by jim měl vládnout. Na tom se musí domluvit sami, ale o tom, že je nejvyšší čas, aby se síly NATO vrátily domů, jsou v Afghánistánu přesvědčeny všechny vlastenecké frakce. Tak to byl článek o Afghánistánu a teď si dáme ještě jeden z dnešního protiproudu, který má titulek Cenzura na internetu. Koho vypnou příště?
vás, nás, Google tvrdě selektuje. Útok na konzervativce a klimaskeptiky. Giganti rozhodují, co si smíme a máme myslet. Bude v Gulagu Wi-Fi zdarma? Vítězslav Kremlík se zabývá dramaticky přitvrzující cenzurou na internetu a dokládá to některými mimořádně zajímavými zjištěními. Když propukla aféra Climategate, nebo Climategate, správně tedy přečteno, velká média se rozhodla skandál ututlat, ale díky svobodnému internetu se o tom svět přesto dozvěděl. Příště už se to možná nebude opakovat. Zní to jako z nějakého vědecko-fantastického filmu. V létě 2018 se mediální giganti YouTube, Google, Facebook a Apple dohodli na potlačování názorů politické opozice. Představme si luxusní místnost s koženými křesly, kde hrstka pánů středního věku nad sklenkou drahého vína, na které bychom my vydělávali rok, rozhoduje, co si planeta smí myslet. I Orwell by žasnul. Podtitulek: Jones už si to odskákal. Viceprezident Google. Upravili jsme naše algoritmy, aby se ve vyhledávání zobrazovaly více autoritativní stránky a aby se méně zobrazovaly pochybné weby. Chtějí tak prý bojovat proti dezinformačním webům. Náš komunistický režim dělal tohle také. Proto všude stavil rušičky, aby se nedalo chytit dezinformační v uvozovkách rádio Svobodná Evropa. Letos v srpnu se mediální magnáti rozhodli odpojit Alexe Jonese a jeho konzervativní web Infowars. Jeho kanál na YouTube, který měl 2,5 milionu předplatitelů, byl smazán. Apple smazal jeho podcasty. Facebook smazal jeho účty. Je vyhrožováno jeho sponzorům, aby zůstal bez prostředků. Koordinovaný útok. To vše během 24 hodin. Infowars patřil mezi nezávislá média, díky kterým vyhrál Trump volby. A takových je třeba se včas zbavit. Koho vypnou příště? Vás? Mě? Oceňuji ale, že zatím jde o měkkou cenzuru. Jonesův web stále nebyl smazán a Jones nebyl uvězněn. Podtitulek: Pravice ničí pravici? Překvapivě kapitalističtí magnáti nepotlačují v uvozovkách rudé nebezpečí, ale právě naopak. Potlačují pravicové názory zaměřené na obhajobu tržní ekonomiky. Divné? Vůbec ne. Když máte gigantickou monopolní korporaci, nestojíte o žádnou konkurenci. Lze to vyjádřit v číslech. Z Google vyhledávače přichází na průměrný web 25 až 30 % čtenářů. U levicových webů je to v průměru 27,4 %, tedy normál. Zatímco u konzervativních webů je to jen 15,5 %. U klimaskeptických webů je to jen 6 až 11 % čtenářů. To se týká i nejčtenějšího skeptického webu na světě, což je web meteorologa Anthony Wattse. Pro srovnání, u klima alarmistických webů je to 23 až 52 %. Lze tedy exaktně kvantifikovat, že klimaskepse i pravice obecně je na internetu potlačována. Teď je to zde doloženo dvěma grafy, takže na to se můžete podívat, pokud byste měli zájem, a my pokračujeme ve čtení. Lze si domýšlet, kde Google tyto báječné algoritmy vyvinul. Když se Google chtěl dostat na obrovský a lukrativní čínský trh, dostal podmínku. Vyhledavač musí být naprogramován jako bezpečný, tedy musí blokovat jakékoliv weby, které jsou nepřátelské vůči komunistické diktatuře. Tento projekt má název Dragonfly,
Koho by napadlo, že projekt vytvořený pro totalitní režim se bude pilotně testovat na Západě? Podtitulek: Koho příště? Aktivisté tlačí na ředitele mediálních gigantů, aby cenzuru přitvrdili. Neziskovka Media Matters for America nedávno napsala dlouhou litanii, jak je to hrozné, že Mark Zuckerberg na svém Facebooku ještě trpí klimaskeptické články, videa a reklamy. Prý by nás měl také vypnout. Vzdělávací nadace Prager University z Kalifornie už vloni zjistila, že YouTube, vlastněný Googlem, cenzuruje jejich videa, nejen o změnách klimatu. Byly v uvozovkách demonetizovány, to znamená nezobrazují se u nich reklamy a video tedy nevydělává. A byly zařazeny do v uvozovkách omezeného režimu, takže se nezobrazují třeba mladistvým. Jakoby byly nevhodné pro mládež, přestože jde o vzdělávací videa vhodná pro školy. Dennis Prager se obrátil na soud. Marně. Ústava prý sice stanoví, že vláda nesmí provádět cenzuru, ale soukromé firmy jako Google prý mohou. Pokud tedy vláda outsourcuje špinavou práci a najme si na ni firmu, je vše v tom nejlepším pořádku. Nevím, kdo z českého parlamentu by se měl hrozbě rostoucí cenzury na internetu věnovat. Nejspíše strana Pirátů. Na jejím webu však o přelomu v dějinách svobodného internetu není ani článek. To jejich vize svobodného internetu znamená stahuj zdarma, ale nemysli. Začínám chápat ten slogan, že Pirátům by nevadil gulag, pokud v něm budou mít Wi-Fi zdarma. A ještě je zde dodatek, který napsal autor po tom, co dokončil tento článek, dodatek. Pár hodin po zveřejnění tohoto textu jsem zaznamenal, že 60 ekofašistů vydalo petici, aby média zavedla drakonickou cenzuru skeptických názorů. V textu Climate Change is Real, takže změna klimatu je skutečností. Jako obvykle lžou a definují klimaskepsy jako popírání existence změny klimatu. Mezi signatáři nacházíme ze známých osobností novináře George Monbiota, aktivistu Marka Linase, který hodil dort do tváře Lomborgovi, pár lidí z Greenpeace, dva lidi z univerzity UEI, kde vypukla aféra ClimateGate a podobně. Tito lidé utíkají z debaty, protože moc dobře vědí, že by jejich ideologie v kritickém zkoumání neobstála. Tak to je, bohužel, cenzura postupuje a já už jsem o tom několikrát hovořila, že to vidím na Facebooku, jak daleko méně pestré jsou příspěvky a myslím si, že to není tím, že by méně lidí sdílelo, ale spíš jsou tam nějaká omezení. Objevuje se mi často pořád totéž, jeden a tentýž článek a podobně. No a nyní se podíváme na server Gatestone Institute, na jeho českou verzi a přečteme si článek s titulkem Evropa. Modlitby na veřejných prostranstvích. Napsal Giulio Meotti a článek vyšel 29. srpna 2018. Před několika měsíci vypukla celosvětová mediální bouře, když polští katolíci uspořádali na hranicích své země masovou veřejnou modlitební akci. BBC tuto akci označila za kontroverzní kvůli obavám, že by mohla být považována za podporu politiky polského státu, který odmítá přijímat muslimské migranty. Stejné pozdvižení však nevypuklo v Británii, když se 140 tisíc muslimů modlilo v Birminghamském parku Small Heath Park, kde mešita Green Lane zorganizovala náboženské oslavy konce Ramadánu.
Ve Francii probíhá debata, zda modlitby na ulici zakázat. Ministr vnitra Gérard Collomb se zařekl, na ulici modlitby vykonávat nebudou, budeme jim bránit, aby se modlili na ulici. Veřejná prostranství nemohou být tímto způsobem okupována, řekla prezidentka regionální rady Paříže Valérie Pécresse, která vedla protest místních radních a poslanců parlamentu. V Itálii se stovky muslimů modlili v Římě u Kolosea a muslimské modlitby se konaly také v Miláně před katedrálou. Strohá čísla hodně napovídají, když muslimové po celé Evropě oslavovali poslední den islámského svatého měsíce Ramadánu veřejnými modlitbami, tak byla náměstí od Neapole v Itálii až po Nice ve Francii přeplněná. Každoroční akce v Birminghamu začala v roce 2012 s 12 tisíci věřícími. O dva roky později se počet přítomných věřících zvýšil na 40 tisíc. V roce 2015 to bylo 70 tisíc lidí, v roce 2016 jich bylo 90 tisíc, v roce 2017 to bylo 100 tisíc lidí a naposledy v roce 2018 tam bylo již 140 tisíc lidí. Kolik jich tam bude příští rok? Zatímco dva místní kostely jsou téměř prázdné, mešita Bryn Street Estate má jiný problém – přeplnění. Poznamenal deník The Daily Mail, který tuto situaci v Londýně odhalil. Mešita sama o sobě není nic víc než malá místnost pronajatá v komunitním středisku a může pojmout jen 100 lidí. V pátek je však počet věřících 3x až 4x větší než je kapacita místnosti, takže se rozlévají ven na ulici, kde potom zabírají přibližně stejný prostor, jako je téměř prázdný nedaleký kostel svaté Marie. Modlitby na veřejnosti nejsou v uvozovkách normálním projevem legitimní západní svobody náboženského uctívání. Zdá se však, že prostřednictvím těchto veřejných akcí někteří muslimští extrémisté předvádějí alternativu k evropskému sekularismu. A jaké to je na Středním východě a v severní Africe? V Tunisku jsou modlitby na ulici zakázány. V Egyptě bylo kázání ve 20 tisíci po uličních mešitách v uvozovkách zakázáno během Ramadánu. Jaber Taya, tiskový mluvčí egyptského ministerstva náboženských nadací, řekl, nad mnohými z těchto mešit převzali kontrolu salafisté a členové muslimského bratrstva a používali je jako platformy pro rozšiřování svých náboženských bludů. Tyto arabské země vědí lépe než Evropa, že ke zkrocení islámského fundamentalismu je potřeba ovládat ulice. Ještě jednou to přečtu, to je důležitá věta. Tyto arabské země vědí lépe než Evropa, že ke zkrocení islámského fundamentalismu je potřeba ovládat ulice. V Birminghamu, v jednom z nejvíce islamizovaných měst v Anglii, se koná každoroční masová veřejná modlitba pod vedením mešity Green Lane, ve které sídlí ústředí radikální organizace Markali Jamaat Ahi Hadid, napojená na údajně umírněnou muslimskou radu Británie. Mešita Green Lane nezakazuje jen ženám nosit kalhoty nebo používat Facebook, její kazatelé hlásají také nenávist k nemuslimům. Na záznamu říká jeden z hlavních imámů v této mešitě Abu Usámach. Usáma bin Ládin je lepší než 1000 Tony Blairů, protože je muslim. Alláh stvořil ženu podřadnou a i když by získala doktorát, tak je vadná. Její intelekt je neúplný. Abu Usáma také prosazoval názor, že by homosexuálové měli být schozeni z vysoké hory. Deník Le Figaro uzavřel jednu svou reportáž takto.
Birmingham je druhé největší město Anglie po Londýně. Má téměř 1 000 000 obyvatel, z nichž polovina je přistěhovalců a čtvrtina muslimů. Ve velmi populární čtvrti Small Heath, ležící na východ od centra města, tvoří muslimové téměř 95% obyvatel. Mnoho mešit zde nabízí širokou škálu muslimských praktik od sufismu až k nejradikálnějšímu salafismu v mešitě Salafí. Konec prodejní doby některých menších obchodů se zde přizpůsobuje každodenním modlitbám. Knihkupectví zde nabízejí převážně náboženské publikace. Cestovní kanceláře se zaručují, že jejich destinace jsou vstřícné vůči muslimům a jejich klienti, zejména ženy, mají přístup do oddělených prostor hotelů a plaveckých bazénů, kde se muslimské ženy mohou koupat a přitom si chránit svoji cudnost. To, že mnoho britských džihadistů pochází z Birminghamu, který je nazýván džihadistickým hlavním městem Británie, zřejmě není náhoda. Francouzský časopis L'Op zveřejnil investigativní reportáž, která informovala o tom, že francouzští islamisté se stěhují do Birminghamu, aby využili zdejší svobodnější a více multikulturní prostředí. To, že se v Anglii nedávno shromáždilo 140 000 muslimů k veřejné bohoslužbě pořádané mešitou, známou svým extrémismem a spojením s džihadistickými teroristy, by nemělo zalarmovat jen britské úřady, ale i úřady v ostatních evropských zemích. A teď si zaskočíme na Zvědavce, kde vyšel dnes článek s titulkem Liberální světový řád je mýtus. Autorem článku je Stacy Little a jak jsem již říkala, článek vyšel dnes. Francouzský server Atlantico zveřejnil rozhovor s odborníkem na mezinárodní vztahy Benjaminem Adadem. Ten v rozhovoru prohlásil, že liberální světový řád, o němž se v poslední době tolik mluví, je ve skutečnosti fikce, která vychází výlučně z ambicí zahraniční politiky USA. Jsou Adadova slova pravdivá? Jak se změnil systém světového managementu? Podtitulek: Co bylo na začátku? V rozporu s rozšířenou mylnou představou, že globalizace je objektivní proces rozvoje světa, fakta mluví o opaku. Globalizaci a systém nadnárodních institucí vytvořili jedinci, kteří v rozvoji takového systému viděli svůj vlastní prospěch. Za pomoci manipulací a lstí se jim podařilo vytvořit iluzi, že globalizace je historicky opodstatněná. Ale co to ve skutečnosti je? Lze souhlasit s tvrzením, že takový systém byl vybudován s cílem většího obohacení elit, které stály v pozadí Spojených států. Známý politolog Immanuel Wallerstein k tomu řekl, Spojené státy byly po druhé světové válce jedním z pilířů hospodářského a politického rozvoje a přinejmenším od roku 1945 do 70. let byly téměř hegemonem. Hegemon má ve své působnosti schopnost vytvořit světový řád, v němž kapitalismus získává sílu a profit. Skutečně, Amerika totiž umožnila zrod měnového systému Bretton Woods, který zničil systém zlatého standardu, zajistil svrchovanost národních států a zabránil destruktivním silám globalizace, aby zničili tradiční identitu. V důsledku tohoto jednání bylo založení institucí, jako je Mezinárodní měnový fond a IBRD, Mezinárodní banka pro obnovu a rozvoj. Tyto organizace jednaly a stále fungují výhradně v rámci logiky globalizačního neoliberalismu, jehož jádrem je představa univerzálního světa s cílem vytvořit ideálního spotřebitele.
Zničení identity by mělo sloužit jedinému účelu, věčnému obohacování elit. Nicméně v tuto chvíli můžeme říci, že liberální světový řád, pokud jej můžeme považovat za mýtus, pouze na základě teorie, že funguje v zájmu jediného státu nebo spíše lidí, kteří stojí v pozadí, se začal měnit a získává rysy skutečného nového fenoménu, který lze sotva nazvat mýtem. Podtitulek Rekonstrukce systému. Nyní jsme svědky transformace systému světového řádu. Ten ve svém vývoji vstupuje do postamerické fáze, totiž do fáze, kdy již není zapotřebí nositel viru, neboť éra globalizace již nastala. V současné době je rozptýlena všude, takže národní státy již nejsou třeba co by vodiči systému. Prezident Spojených států Donald Trump činí řadu prohlášení o tom, jak se postaví globalizaci a že volný obchod není v žádném případě prospěšný. Avšak ve skutečnosti nevidíme žádné skutečné změny, a to i přes různá obchodní cla. Je to totiž důsledek transformace světového systému. Filozofové Negri a Hart ve svém společném díle nazvaném Imperium napsali o této změně pólů, periferie a centra následující. Prostorové rozdělení zemí na tři světy je nyní tak zmatené, že neustále objevujeme třetí svět v prvním a první svět ve třetím, zatímco druhý svět prakticky zanikl. I v současnosti došlo k modifikaci světového systému, tedy systému kapitalistického řádu, který proklamuje rozdělení světa na centrum, poloperiferii a periferii. V závorce termíny zavedl známý politolog Immanuel Wallerstein. Éra řízené infekce je nahrazena érou řízeného globálního chaosu, jehož hlavním cílem je urychlit procesy sjednocení. Podtitulek Nový svět a Imperium. Je zřejmé, že globální systém, který spočívá ve vytvoření mimořádně výhodných podmínek pro volný pohyb kapitálu, se již zbavil všech překážek, které mu ležely v cestě, ať už to jsou národní státy, vznik Evropské unie, nebo lidé, kteří nejsou připraveni hrát podle stanovených pravidel podřízenosti imperialismu, jako například Kadáfí nebo Kennedy, anebo tradiční formy kolektivní identity. Závorce národ, pomlčka znovu obnovení kosmopolitismu, zničení instituce rodiny a tak dále. Globalizace tak vytvořila zcela novou kulturu, nebo spíše antikulturu. Zničení národní a jakékoliv jiné tradiční formy identity vytvořilo atmosféru, v níž se kapitál, který může být v tomto případě použit jako synonymum pro globalizaci, stal zcela totální. Existuje systém řízeného chaosu, který urychluje ničení lidstva. Současně se mění i metody vedení komunity. Místo toho, aby jednali v rámci obvyklých metod a diktovali svou vůli prostřednictvím naprosto těch stejných a hlav státu, začali používat metody politické, technologické manipulace, kdy vědomě nastavují systém stanovisek na mentální úrovni šířením myšlenek a hodnot skrz masovou kulturu, reklamy a tak dále. Tím se vytvořil zcela jedinečný stav sebezničení. Lidé sami odmítají svou tradici a zapomínají na rodinné vztahy, sami ničí obvyklé hierarchie, které nejsou pro globální elitu prospěšné. Řízení impéria, takhle tento systém nazývají, se stává komplexní a nenechává prostor pro volné počínání. Podtitulek Výsledek. Jsme svědky procesu změn taktiky globalizace. Její jednotnost se začala projevovat v nových formách.
Řád je tedy reorganizován do nového systému politického řízení, v němž všechny klasické formy a institucionální rozvoj začínají ztrácet smysl, jelikož se ukazuje urychlení míry destrukce. Toto je diagnóza moderního světa. Otázkou zůstává, zda je možné porazit nemoc dřív, dokud úplně nezničí celé tělo. Tak a teď se podíváme na Parlamentní listy a zároveň znovu do Saské Kamenice. V Saské Kamenici demonstrují pravicoví extrémisté, rozhlašují do světa mainstreamová média. Samotný premiér ale řekl něco zcela jiného. V Saské Kamenici se včera opět konala demonstrace, kterou svolalo hnutí Pro Chemnic. Obyvatelé města se následně setkali se saským premiérem, který mimo jiné označil za nespravedlivé, pokud jsou všichni nespokojení občané města označováni za pravicové extrémisty. Od nedělní vraždy 35-letého Němce a od pobodání dalších dvou lidí syrským a iráckým migrantem včera uplynuly 4 dny, ale emoce v Saské Kamenici stále neopadají. Na včerejšek svolala skupina Pro Chemnic demonstraci, které se účastnilo podle mainstreamových médií asi 1000 lidí. Jak uvádí deník Die Zeit, atmosféra na demonstraci byla živelná, ale už ne tak bouřlivá jako na předchozích několika demonstracích. To bych se tedy divila, kdyby tam bylo jenom 1000 lidí, tak se domnívám, že by se tím takto nezabývali a také známe odhady mainstreamových médií. Nicméně pokračujeme dál. Demonstrace začala přibližně v 6 hodin odpoledne a skončila asi o 2 hodiny později, aniž by na ní došlo k vážnějším incidentům. Věci se musí hodně změnit, jako tomu bylo v roce 1989. Takhle už to dál nejde, uvedl ve svém vystoupení zakladatel hnutí Pro Chemnic Martin Kolman. Na demonstraci se ozývaly hlasy, které požadovaly odchod kancléřky Angely Merklové a spousta účastníků kritizovala také saského premiéra Michaela Krečmera z CDU. Ten se ještě před 8 hodinou večerní dostavil společně s několika dalšími členy svého kabinetu na městský stadion, kde se konala veřejná diskuze s občany. Ta začala minutou ticha za ubodaného Němce. Podle deníku Die Zeit se výměny názorů zúčastnilo asi 500 lidí. Premiér odsoudil údajné hajlování na demonstraci, za což sklidil pískot a nesouhlasné výkřiky. Z publika se podle serveru Merkur ozvala připomínka, že hajloval levicový provokatér. Krečmer nicméně odsoudil komentáře některých politiků a médií, kteří plošně označují všechny nespokojené obyvatele Saské Kamenice jako pravicové extrémisty. Setkal jsem se v posledních dnech s mnoha účastníky demonstrací a velmi dobře vím, že to tak není. Chápu, že mnozí z nich cítí nespravedlnost a já i moji kolegové budeme usilovat o to, aby již k takovému zevšeobecňování nedocházelo, uvedl saský premiér. Včera se rovněž přiznal zaměstnanec soudu v Drážďanech, že to byl on, kdo do světa vypustil zatykač na iráckého a syrského migranta, kteří jsou hlavními podezřelými v případu vraždy 35-letého Němce Daniela H. V médiích se rovněž objevily informace, podle kterých byl zejména irácký mladík protřelým kriminálníkem a měl za sebou již několik zatčení za spáchanou kriminální činnost. Takže Chemnic stále pokračuje v protestech, což je určitě nesmírně, nesmírně důležité. No ale teď si dáme článek, který vyšel asi před hodinou nebo před 2 a
který tedy domnívám se je dost šokující. Článek má titulek Víme první. Policie zastavila šetření Marie Feriny kvůli údajným znásilněním na klinice. Policie zastavila vyšetřování Marie Feriny kvůli údajným znásilněním, ke kterým mělo docházet v objektu Žižkovské kliniky. Redakci Parlamentních listů to sdělil starosta městské části Praha 4 Alexandr Belu. Belu byl jedním z těch, kteří na Ferinu kvůli údajnému sexuálnímu násilí na klinice podali trestní oznámení. O zastavení vyšetřování obdržel jako jeden z podavatelů písemné vyrozumění od policie. Podle starosty Prahy 4 Alexandra Belu policisté zastavení stíhání vysvětlují obecnou frází o nedostatku důkazů. Věřím policii, ale nejsem si jistý, zda v tomto momentu pro ně nebylo jednodušší celou věc smést ze stolu, zvláště když jde o tak citlivou mediální záležitost. Zaslal redakci své vyjádření k věci Alexandr Belu. Všichni aktéři se jasně vyjádřili, že šlo o znásilnění. Tím pádem buď k němu skutečně došlo, anebo došlo k šíření poplašné zprávy. Považuji to za další z celé řady selhání státu v kauze takzvané kliniky. Doplnil dále. Případ údajného znásilnění v prostorách kliniky rozvířila tuzemská média letos v červnu. Jako první o incidentu napsalo sdružení Prázdné trůny na sociální síti Facebook. Znásilnění se mělo týkat dvou žen a členek komunity, která se na klinice schází. Krátce po onom obvinění LGBTQ aktivistka Marie Ferina smazala svůj facebookový profil. Následně však své činy de facto přiznala na svém osobním blogu a ospravedlňovala je těžkým životním obdobím, psychickými problémy, užíváním alkoholu a psychofarmak. Marie, dříve Jiří Ferina, je známou českou LGBTQ aktivistkou, která prosazuje zájmy zejména transgender komunity. Ferina je rovněž básnířkou a autorkou sbírky Před setřením. No skutečně Před setřením, to je tedy název. Rovněž publikovala v řadě časopisů Tvár nebo Psí víno. S básnířkou Ferinou dělal rozhovor pro Českou televizi například známý moderátor, redaktor kulturních rubrik Petr Fischer. Ferina byla v minulosti rovněž jednou z organizátorů takzvané Alt Pride, tedy alternativní verze festivalu sexuálních menšin Prague Pride, který se koná na Žižkovské klinice. Lidé stojící za Alt Pride kritizují tradiční svátek LGBT komunity Prague Pride za přílišnou komercionalizaci. Ještě tady zapomněli napsat, že Marie Ferina podporuje a propaguje pedofilii, samozřejmě opět pod starými známými rouškami toho, že je potřeba naslouchat a porozumět si a podobně. Ale jinak, přátelé, jsem si teď, když jsem četla tento článek, připadala doopravdy jako v blázinci. Tak on je to chlap jak poleno. A přitom v článku se píše o básnířce Marii Ferině. Podívejte se na fotku, to je prostě chlap jak poleno. To ani není takovej ten chlap, který už trošku má rysy ženské nebo je dobře namaskován, má make-up, takže třeba je víc podoben nějak ženě, dejme tomu. To je prostě chlap jak poleno s nějakýma růžovo-fialovejma vlasama. No a my zcela vážně o něm hovoříme, nebo tedy Parlamentní listy, zcela vážně o něm píšou v tom duchu, ve kterém jsem to četla. Takže jako o ženě a ještě ke všemu básnířce, autorce sbírky Před setřením. No,
Já jsem tedy skutečně v Jiříkově vidění. A i další článek z Parlamentních listů má závažný obsah. Článek vyšel dnes a jeho titulek zní: V Itálii se chtějí někteří zbavit rázného Salviniho. Má být vyšetřován kvůli uprchlíkům. Soren Kern z amerického think tanku Gatestone Institute si všímá vyšetřování italského ministra vnitra Mattea Salviniho, které již bylo proti němu formálně zahájeno. Salvini je vyšetřován kvůli údajnému únosu, protože znemožnil ilegálním migrantům vystoupit z lodi v sicilském přístavu. Započetí šetření je politickým krokem, jehož cílem je potlačit vládní politiku v oblasti přistěhovalectví a může způsobit ústavní krizi. Varuje Kern s tím, že sicilský prokurátor Luigi Patronaggio zahájil vyšetřování Salviniho za únos, nezákonné zatčení a zneužití moci. Ministr vnitra a šéf strany Liga se však vinen rozhodně necítí. Pokud mě chcete vyslýchat či dokonce zatknout, protože jsem hájil hranice a bezpečnost mé země, jsem na to hrdý a těším se na to. Vyšetřovat někoho za to, že brání práva Italů, je ale jinak velká hanebnost, reagoval Salvini, který se dle svých slov nehodlá vyhnout vyšetřování díky své imunitě. Jak připomíná Kern, šetření bylo zahájeno poté, co Salvini, co by šéf ministerstva vnitra a místopředseda vlády, zabránil více než 150 eritrejským migrantům vystoupit z lodi Dicioty v sicilském přístavu Catania. Salvini před 14 dny argumentoval, že by se na přijímání uprchlíků měly podílet všechny členské státy Evropské unie a nikoli pouze samotná Itálie. V posledních téměř 4 letech přišlo do země přes 600 tisíc migrantů a podle dublinského systému se musí o jejich žádosti o azyl postarat první členská země Evropské unie, do které vstoupí. Zmiňuje Kern a dodává, že Salviniho podpořili i další členové vlády, mimo jiné také šéf hnutí 5 hvězd Luigi Di Maio. Zatímco příznivci přistěhovalecké politiky otevřených dveří nad vyšetřováním Salviniho jásají, mnozí před tímto krokem varují a považují jej za protiprávní. Požádal jsem právní oddělení Národního hnutí pro suverenitu, aby prověřilo možnost žaloby na prokurátora, uvedl v médiích bývalý starosta Říma Gianni Alemano. Na stranu Salviniho se postavil dokonce i šéf Evropského parlamentu Antonio Tajani, který považuje trestní stíhání Salviniho za nemoudré. Bývalý předseda italského parlamentu Pier Ferdinando Cassini zase sicilského prokurátora obvinil z toho, že zahájil kampaň pro evropské volby. Nezdá se však, že by Salvinimu a jeho lize vyšetřování nějakým způsobem ublížilo. Jeho strana se nyní podle průzkumů těší podpoře ve výši 30%, což je ještě o více než 10% více, než získala v březnových parlamentních volbách. Z dalšího průzkumu vyplývá, že přibližně 60% Italů souhlasí s uzavřením svých přístavů tak, aby do nich nemohli připlouvat lodě s migranty. Takže toto bylo z Parlamentních listů a my se ještě podíváme, co na to téma, na toto téma píše Zvědavec v rubrice Ve zkratce. Salvini byl obviněn z vydírání Evropské unie a zanedbávání výkonu úřadu, to je z dnešního dne. Obvinění ministra vnitra Mattea Salviniho byla prokuraturou rozšířena z nezákonného zadržování osob a zneužití pravomoci také o zanedbání výkonu úřadu, účelové omezování osobní svobody a nátlak na Unii s cílem vynutit si přerozdělování běženců. A Salvini, jsou to medaile za moji práci, vydírání EU, co to je?
Zdrojem této informace je server tg24.sky.it. No a teď se přestěhujeme na server Středoevropan a skutečná tedy lahůdka se zde dnes objevila. Článek, jehož titulek zní: Americká vysoká škola zakázala vzpomínku na 11. září kvůli citům muslimských studentů. Administrativa vysoké školy Ripon College v americkém státě Wisconsin rozhodla, že se na škole nesmí pořádat vzpomínka na 11. září, protože by to mohlo urazit muslimy. Vzpomínková akce byla tak jako na mnoha dalších univerzitách v zemi prací organizace Young Americans for Freedom, takže mladí Američané pro svobodu, což je jedna z nejstarších amerických pravicových skupin, která byla aktivní i v 60. letech a byla protiváhou studentského komunistického hnutí. Akce se pořádá každoročně. Škola zareagovala tak, že prý projekt vytváří prostředí, ve kterém se muslimští studenti mohou cítit vyčlenění nebo obtěžování. Islámští radikálové prý mají na svědomí mizivé procento útoků, ke kterým v USA došlo. Proto škola vzpomínkovou akci zakázala. Vysoká škola Ripon College je známou levicovou baštou, která se ohání závazky ke svobodě slova a svobodné výměně názorů. Studenti jsou vyzýváni, aby bojovali s předsudky účastí na školních programech okolo multikulturalismu, diverzity a sociální spravedlnosti. Škola slaví měsíc černé historie, měsíc ženské historie, měsíc hispánské historie a měsíc LGBT historie. Ale když dojde na vlasteneckou oslavu připomínající nejvražednější teroristický útok, který byl kdy na území USA spáchán, škola jej zakáže. Aktivisté z té organizace Young American for Freedom tvrdí, že ačkoliv zločiny z nenávisti by se měly trestat a předsudky vytvářejí negativní prostředí pro studium, Američané by podle nich měli cítit silnou zaujatost proti svým nepřátelům, především těm z teroristických organizací Al-Qaida nebo Islámský stát. No a teď ještě v rychlosti si přečteme titulky dalších článků, které vyšly dnes právě na Středoevropanovi. A je to opět čtení absurdní. Tak jednak policie na nádraží v Amsterodamu postřelila muže, který pobodal dva lidi, takže máme další dva pobodané. Bodání nožem je zřejmě novou aktivitou, novým sportem v rámci Evropské unie. Další článek: v Rakousku řádí fantom v burce, který vylupuje banky, tak to byla jenom otázka času, než toho někdo začne využívat, toho té možnosti zakrýt se od hlavy až k patě, aby nebylo člověku vidět na obličeji. Dále se dozvídáme, že Řekové zadrželi americkou jachtu s 71 ilegálními migranty na palubě. No a poslední zpráva, zase pouze titulková, jenom opravdu velmi rychlá, je přece jenom trochu optimističtější. Maďarský ministr zahraničí si předvolává švédského velvyslance kvůli útokům proti maďarské migrační politice. Jinak tady se dívám, včera jsem na tomto serveru nebyla, nebo tedy byla, ale ne v rámci našeho pořadu, tak včera zase Libyjci na moři zachytili 400 migrantů směřujících do Evropy a britská premiérka podpořila v Jižní Africe vyvlastňování půdy bílým, tak
Tento článek jsme četli, nicméně dnes jsem zahlídla článek, kde byla vyfocena Theresa May s nějakými Afričany, se kterými zřejmě radostně tančila. Vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer, ještě hezčí víkend a těším se s vámi na slyšenou opět v pondělí. Mějte se pěkně.